Tomáši, vrátil jsi se z Karely zpátky na kladenský zimák, jaké jsou tvoje pocity? Tak sami jako byl předtím, no. Víme, že máme těžké, jako 3 zápasy doma, hodně těžký, každý kole těžký a budeme chtít být úspěšní, no. Zítra je velký zápas s Libercem, tak já si myslím, že kluci tady výborně potrénovali a už se každý může dočkat toho zápasu. Trenér Hadamčík tě vychválil. Myslíš si, že máš momentálně blíže do Soči? Tak já si myslím, že tohle to se necháš na to za 3 měsíce, když bude tam finální sestava. Já udělám pro to všechno, každý zápas, každý trénink a uvidím, jak to dopadne. No. První zápas se nám vůbec nepovedl, i když jsme tam měli nějaký šance, ale ten výsledek byl úplně jiný, než trošku to odpovídalo té hře. S Finama jsme asi sehráli nejlepší zápas a s Rusákama ty nám nedali moc šancí a tam asi rozhodlo, kdo dá prvního góla. No. Doufáš, že si nakladně spravíš chuť? Tak já doufám, potřebujeme vyhrát, v poslední době jsme se trápili, tak doufáme, že tady je vidět ta chuť na tom tréninku, všichni, hlavně jsme se trápili střelecky, no, tak doufáme, že to zase bude jiný. Jak se ti hrálo s Doudym jako sparťákem? No tak, nikdy jsem s ním nehrál, ale jako, tak jak tady vyrůstal na Kladně a tohleto, tak já si myslím, že podával dobrý výkony tam, nebyl nervózní, hrál v klidu a já si myslím, že do budoucna má ty dveře tam hodně otevřený a když takhle bude pokračovat, tak to hodně dokáže. Tak výsledky týmu bohužel nedopadly dobře, skončili jsme poslední, ale já zase jsem byl spokojený, vlastně byl to moje premiéra, nic jsem neskazil, myslím, že jsem to vyhrál slušně. Kouč Hadamčík tě vlastně pochválil a do budoucna nevyloučil tvojí další nominaci, předpokládá, že v prosinci se opět objevíš v nároďáku. Tak já jsem za to určitě rád, že mě pan Hadamčík pochválil, jsem rád hlavně, že mě tam vůbec vzal, že mi dal tu příležitost, já myslím, že se mi chytnu za pače si, no. Uvidíme, jak se mi bude dařit a uvidíme, jaká bude nominace na příští turné. Jaká byla spolupráce s Kabelkou? Vynikající, strašně mi pomohl a byl tam klid mezi náma. A co zítra? Zítra. Naše situace na Kladně není moc dobrá, musíme konečně zabrat, takže zítra musíme brát 3 body, nic jiného pro nás nepřipadá v úvahu.